To je těžký jako kráva, ty plešoune žlutej, pojď mi pomoct. Už jsem tady, pozor, je to křehké. Jako tvoje péro, je to tak a vem to. Zase to na mě nevyšlo. Co děláš, kretene, jau? A kde mám vlasy? Radši to zakryju, ať tu plešku nikdo neuvidí. A je to v prdeli. Tak tady máme toho hajzla Putina. Co s ním uděláme? Ťuk, ťuk si tam, ty ruská svině. Nikdo se neozývá. Mám nápad, vyvrtám mu díru do hlavy. Strčím tam prst. Drží mi prst. Pomůžeš mi, nebo budeš na mě čumět jak bulhard do mlátičky? Cože? Ježíš, ty jsi debil. Já ti ten prst uřežu a prodám na dark webu. Na to se nemůžu dívat. Můj prst pořád ho mám v té díře. Počkej, pomůžu ti. Nejde to, drží to jak lepící páska. Flex type. Tak co tady máme? A tady to je ono. Pojď sem a tady to polož. Pomoc. A je to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobrý, mám je všechny. Tak Putine, kde pak si? Ty vole, kde je? Podívej. No fuj, on se pochcal. A na náš koberec za to dostane kladivem přes hubu. Jau, moje noha, co děláš ty imbecíle? Pojď na to. Kurva, moje palice. Páčidlo na těbe. Tak se na něj podíváme. Ukaž je tam? Padáme dolů jako akce Tesly. Uklidím to, aby tady bylo místo na zabíjačku. Co to do prdele je? To není ta ruská chcanka.